V neděli 27. srpna za příznivého počasí se již po několikáté konal závod lodí v Mariánském údolí neboli Neckijáda. Tento závod organizují chataři, kteří se tak loučí s prázdninami. Letos byl hojný počet závodníků, kteří závodili hlavně pro zábavu. Kategorie byla různá a jedna po letošním ročníku bude královská. A to jízda na pramici z vesly z kajaku. Takže dámy a pánové, já vás tady vítám na dnešní Neckijádě. A tu zahájíme závody mladých mužů. Na kánojích samozřejmě. Pojďte si pro závodní čísla, což je asi nejdůležitější okamžik dnešního dne. Máme tady skvělé ceny. To byla zkouška. Thank you.